50 FPS. Jsou tam Duka, jsou Duka. Jdeme se strechu? Jdeme. Děďo? Maj hejč, leze nahoru. Dobrý, Lukáši, Godmod, jo? Mám to na streamu. Nemáš Godmod, hádám. Klipněte mi to, čete klip. Mám běžím na pelti asi. Jako on je tam zavřený z toho skrepu. Běžím mu dozad, ale z toho skrepu se nedá jít ven, to jsem já, ty debile. Au. Kámo, ty jsi fakt pošuk, vole. Zvedni mě. Jako zvedám tě, ale on tě dorazí, jo? Ne, ne, to stíneš. Pojď, už jsem zvedlej. Umlátili mě, mají mýho kalacha a já... teda co? V Raidly, já tady na to, že jo, nevycraftím nic. Jo. Já můžu... Dost... Máte tam naked... ...tý brány... What? Jo. Jako rally? Funny. Allahu Akbar! Co nám dal? Ode, otevři. Aká, tě! On to trošku... Ty... teda, co? Posrali jste to. Počkej, ty jsi venku? Že jsem venku, jsem spadl dolů z toho. Tak stejně se musím dostat dovnitř, ne? Já se jdu podívat. Tak zase ať to nikdo nevidí, jo? Aha, jo, sorry lidi. Jak nemůžu vykrát bázi. Vás nervozňoval je, že jsi se na mě pozrátil. No, jistě. No, chat. A mně se směje, takže se sedmíká hodně matama a umím skákat. Edgefire pokus 350. Dobrý. Hlídej to. Já jdu tady další fon nahoru takhle. Tady to tady je typik. Jo, tady jsou tam tady máš žebří. Kámo, kolik jich hrálo, tady je další 20. Full věci. Vole, plné full. Typek, našel jsem ten sulfur, pojď se pojď nahoru. 6, 12, 15 000 sulfuru. Jsem říkal, že nic tam mají. Já jsem hovoril, že azmaťák, to bude. Pojď se na to azmaťáka. No, typek měl i bolt. Kostka. Aj. Ale to? Ležím. Co bylo? Skoro jich je trochu víc, no, jako. Přesně o tomhle s tom jsem mluvila. A kdo to je? No, tak kdo Lej. Asi, že jo. Jak se jmenovali? Telomíne. Jsi zpátky, tady se nebo? No, tak trošku ryb. Tohle ne, tady to je tento. What? Já měl v ruce tom snávo na po mě nešlo. Teda tom sná MP5. Chat. Lidi ty vole, jenom se zabiju, vole zbu, breči, čo mám cheaty, jo. A já dneska jsem rozhranej, ty vole, dneska to bude špatný. Co jako ty cheaty? Tak je Beti! Majko, bejce, vole. Nechceš, ty vole. Torlande? Ty jsi streamer? Ty jsi konkurence? Tak to dovol, abych zahájil svůj bojový postoj proti konkurenci. Really, nigga? Vidíš to? Tohle to naštat nechceš. OK. Máte skáče do zdi. No, já jsem skočil normálně do dveří. No, jo. No, fakt, bez srandy. Jsem skočil úplně normálně hnedka za tebou. Kam jste drhli? Tři ty.
Vždycky PD jeden. Mám lag, jsem dead. Fij. Já nevím, to vždycky se... Jeden. No, jsem dead, protože jsem to dostal se na místě. Nahoře mě zabil týpek. Kde nahoře? Úplně nahoře, když vidíte těma žebříkama. First things first, I'ma say all.